Ahoj, dnešním hostem bude Dita Formánková, zakladatelka Čekytas. V Čekytas vzdělávají ženy v IT. No a s Ditou si budeme povídat o leadershipu, o tom, co pro ní je tady v té oblasti důležitý. Ahoj Dito, moc děkuji, že jsi přišla tady do podcastu, vítej. Ahoj Martine, děkuji za pozvání. No, moje potěšení. Rovnou bych se asi vrhnul do toho tématu. To hlavní jako téma je nějaký leadership. A ty si teďko vlastně 10 let, to je, co jste Čekytas založili. Tak by mě zajímalo srovnání nějaký Dita před 10 lety a Dita dneska. Je tam co se změnilo? Já myslím si, že čím déle jsem na té cestě jako lídr, tak tím víc vím, že jsem na začátku toho být ten lídr, který plní očekávání svého týmu a možná okolí mimo tu naši komunitu. No. Určitě, když jsem začínala Čekytas, tak mi bylo 24 a vrhala jsem se do věcí po hlavě, ale měla jsem jako velkou silnou vizi. Ani ne moc taktiky a techniky řízení týmu, ale spíš velký nadšení, pro který se strhl dav a vytvořil tu komunitu, takže jsem měla štěstí, že někdo následoval tu moji misi, kterou jsem formovala, ale pak jsem zpětně zjistila, že jedna z velkých kompetencí toho dobrýho leadershipu je mít tu vizi a mít tu schopnost a odvahu vsadit na nějaký trend a vybudovat a kultivovat tu komunitu kolem toho. A dneska si myslím, že jsem daleko víc lídr, který naslouchá a který si nechá poradit. To znamená, že jsem podle mě méně tvrdohlava, ale na začátku podle mě projektu je hrozně důležitý, že člověk trošku víc používá svoji intuici a tvrdohlavost. Ty už si tu zmínila hned několik krásných témat, které bychom mohli rozpitvat od toho smyslu přes naslouchání, přes intuici. To jsou všechno jako velké věci. Mě by ještě zajímalo, co byly na té tvojí cestě nějaký třeba momenty, které tě nějak formovaly, formovaly, asi to dobrý slovo. Já si myslím, že už od narození jsem byla člověk, který hrozně rád pracuje s lidma, který kouká dopředu a vrhá se do dobrodružství, takže takovou tu jako touhu posouvat věci a dělat věci, co mají smysl a s někým, tak to jsem měla vždycky, ale co určitě mě formovali jako člověka, jako lídra, tak je založení vlastně projektu Čekytas jako komunity, neziskové organizace, která dneska je jako klíčovou platformou v rekvalifikaci a vzdělávání na českém trhu. A potom podle mě každý neúspěch, který se nám na té cestě stal, tak byl ohromnou zkušeností, která mě vlastně jako vrátila zpátky a řekla, hele, takhle ne, musíme to dělat jinak. A podle mě každý setkání s nějakým prostě inspirativním člověkem, který mě vlastně ukázal možnosti, jak to dělat líp. No a potom určitě, když jsem se stala mámou, tak si myslím, že to je... Teďko čerstvě relativně? To je vlastně, je to něco málo přes rok a myslím si, že to je jako super nácvik technik různých jako manažerských dovedností a ohromný vůle trpělivosti, odolnosti a naslouchání a přítomnosti, což jsou vlastně takové jako kompetence, které člověk může jako převádět do toho leadershipu a hrozně se mu vrátí. To jsem se chtěl zeptat, jestli tam vidíš nějaký paralely teďko za ten rok ve výchově. Ale určitě, já si myslím, že jako to, co ty děti jsou naším zrcadlem a člověk musí být prostě s nima přítomnej, jako musí opravdu jako naslouchat a koukat. Já prostě jedu samozřejmě respektující takovou kontaktní výchovu a dává mi to jako ohromný smysl vlastně jako a to se ničím neliší jako řízení lidí, jako vlastně schopnost jako naslouchat a být jim průvodcem a vůdcem, když oni to potřebují a řeknou si o to, no. My, když jsme se bavili o tom, o čem bychom si mohli povídat tady, tak jsme našli 3 takový hlavní okruhy, respektive 3 až 4. A jeden z nich bylo přesně tady to jako nějaký empatický naslouchání. Tak je to něco, co jsi v sobě měla vždycky, nebo ses to nějak učila po té cestě? Já myslím, že, jak jsem říkala na začátku, že určitě toho mám víc, jako té empatie, protože s tou zkušeností a z toho, jak si kolikrát člověk nabyl nos, tak vlastně víc poslouchá a dá národu ostatních. Takže určitě šlo na ústup té tvrdohlavosti a zahleděnosti možná do sebe nebo do toho vlastního problému, takže víc jako vnímat to okolí, ale jako dneska si myslím, že to je jedna jako z klíčových kompetencí uspět jak v řízení
řízení týmu, tak na tom trhu, který je v nějaké období jako nejistoty, prožili jsme si jako velký krizový rok a koukáme, kam umělá inteligence celkově jako posouvá ten trh a ten svět kolem nás a myslím si, že je hrozně důležitý jako naslouchat a tu empatii propsat vlastně. No. No je pravda, že ty technologie za poslední dobu udělaly neskutečný skok a možná o to jako důležitější aspekt je to lidství potom, ta empatie nebo to jako schopnost naslouchat a vcítit se do těch lidí, možná to je čím dál tím důležitější. Určitě. A jako tak, jak se to projevuje, ta empatie u nás, vlastně třeba v organizaci, tak je to schopnost vlastně si poradit a ptát se na ty trendy, jak to lidi cítí a co si myslí, kam se ten trh bude vyvíjet, jako všech bez ohledu, jako na tu hierarchii v té firmě. Jo? Že já nevěřím na to, že dneska tu funkční vizi dokáže vymyslet jako tým zavřený v jedné sračce, jenom těch lidí, kteří mají na vizitce napsaný jako lídr nebo prostě jako titulár nějaký C-level, ale opravdu jako se ptát všech těch jako stakeholderů, všech těch jako skupin, vlastně jako kam se to bude vyvíjet dál a to je něco, co já jsem se tam jako uchovala do dneška, je takový to jako naslouchání a potkávání se s tou komunitou, ať už jsou to jako naši lektoři v Czechitas, nebo jsou to naši účastníci kurzu, nebo jsou to partneři, jsou to donoři, je to interní tým, širší tým, bez ohledu na to jako hierarchii v té firmě. Vlastně jako vědět, jak to funguje doteď a jak by to mohlo fungovat líp do budoucna. No. A když se možná ještě trošičku vrátím k tomu jako empatickému naslouchání, tak může to mít nějaký potenciálně jako stinný stránky? Určitě. Je to jako velký téma. Empatie je hrozně jako krásná kompetence jako v leadershipu, ale samozřejmě ve chvíli, kdy řídíte nebo se procházíte krizí například, kdy to rozhodnutí je potřeba udělat daleko rychleji, tak ta empatie přílišná může škodit. Jako samozřejmě to vyzkoušeli na vlastní kůži, kdy ta kultura třeba v Czechitas je extrémně jako empatická a diplomatická, že než se udělá nějaký nepopulární rozhodnutí, tak se vlastně jako na něj koukáme z mnoha různých pohledů a samozřejmě to stojí spoustu jako úsilí, času. Někdy je potřeba se rozhodnout rychleji a udělat i nepopulární rozhodnutí a když je člověk navázaný opravdu jako na ty osobní vazby, tak se to dělá špatně. Ale člověk si vždycky musí uvědomit, že jako jedná pro ten celek, jedná pro ten smysl, že vlastně to jeden člověk je méně než dobro celé organizace, ale je to extrémně náročný pro někoho, kdo je empatický, protože je to na úrovni jako lidství a vy nechcete prostě jako ublížit jednomu člověku, ale je potřeba si tam vždycky jako vracet to, že vlastně vy jste tady jako pro nějaký vyšší smysl a větší celek, jako kterýmu se musí dařit, protože někdy vlastně, myslím si, že jako tohle se mi vracelo, že jsem se s některýma lidma třeba loučila, a to nejenom samozřejmě v Czechitas organizaci, ale obecně jako v té mý profesní kariéře jako příliš pozdě. Že to vlastně udělalo jako příliš škody. A ty jsi na začátku zmiňovala, že empatii nějak v sobě máš, i to je vidět, tak by mě zajímalo, co potom děláš pro to, aby si s tím líp, abys to zvládala sama nějak jako zpracovávat, jak prostě s tím ty pracuješ, aby tě to nějak jako nesemlelo, protože ono potenciálně to může být fakt jako těžký. Já myslím, že pomáhají procesy, jako nastavit jasnou nějakou strukturu rozhodování, obklopit se lidma, který třeba jsou výrazně víc přímější, mají odstup, mají třeba zkušenosti jako zvenku, nejsou tak zaslepení těma osobníma vztahama nebo historií, která třeba v tom projektu nebo v té organizaci je. A mě pomohlo jako odosobnění si právě jako odosobnit se o některých rozhodnutí tím, že jsem si připomínala, jaký dopad vlastně to rozhodnutí má a že jsem se na to dívala jako víc jako v celku, v těch datech, ať už je to třeba na průzkum zaměstnanců nebo tak. Takže to jsou taky jako konkrétní asi techniky odosobnit se od toho a jednat víc jako v zájmu organizace na základě dat. No. Super. Teď bych rád k té vizi se vrátil trošku, protože zase, když jsme se na to nějak připravovali, tak vlastně si hezky říkala, že vize je jedna jako z kompetencí toho lídra, kterou potřebuje mít. Můžeš to trošku rozvést? Tak je to očekávání základní od lídra, je vlastně pomoct ostatním se zorientovat na tom trhu. Je to
je to jako vědomá kompetence, kterou ten lídr musí vlastně budovat. Kouká se ven, co se na tom trhu děje a přináší dovnitř vlastně jako ty trendy a vybírá jeden z nich nebo pár z nich, základní ty nohy, na kterých postaví potom tu organizaci nebo směřování toho projektu. A není to jenom o tom přinést všechny ty příležitosti a přinést ten chaos vlastně dovnitř, ale je to o tom jako vybrat a vsadit na tu kartu, nastavit vlastně jako ten směr a pomoct všechny jako zdroje, ať už finanční nebo ty lidský, jako nasměrovat, ať jako tu plachtu té lodi jako vedou tím směrem, no. Ale tu vizi jako opravdu jako schopnost zastavit se, koukat dopředu, analyzovat ty trendy, obklopovat se lidma, který mi to know-how jako dávají z toho trhu, tak je prostě povinnost vlastně jako toho lídra, který řídí ten tým, no. Není to tak dávno, myslím, že minulý rok vyšla studie od McKinsey, kde právě mluvili o tom jako smyslu a říkali, že ty top manažeři, tak snad 85% top manažerů jako vnímá smysl svojí práce. Ale pak, když se ptali těch frontline employees, tak to bylo jenom 15%. Tam je obrovská mezera mezi tím, jak ten smysl v práci vnímají ty jako top manažeři a ty řadoví zaměstnanci. U vás to asi nebude taková mezera, protože máte jako skvělý poslání a pravděpodobně tam těch srdcařů bude hodně. I tak možná se tam můžou objevit lidi, kteří třeba ten smysl tolik nemají. Tak jak pracujete s tím, abyste ten smysl ze zhora dostali co nejníž? Tak myslím, že na začátku je to, jakým způsobem se propíšou ty dlouhodobé cíle dovnitř do té organizace až na úroveň individuálních cílů, takže my fungujeme v Chiquitas, ale ne tak dlouho s metodikou OKR, Objectives Key Results, takže jako jedeme opravdu jako propis těch strategických, dlouhodobých, 3letých, 5letých cílů na úrovni ročních, kvartálních, až vlastně těch individuálních. A je to, když člověk je jako manažer toho týmu i jako jednotlivec součástí vlastně tvorby těch cílů, tak jako je tam samozřejmě větší ownership, angažovanost potom na tom výsledku, takže začátek je možná ten propis, takže člověk ví, jaký dílek patří do toho pucle, aby se z toho stal ten jeden velký obraz. Jak to možná tvoříte? Jestli se u toho můžeme na chviličku zastavit, jak jako dojdete k těm OKR-kům, který budou na to následující období, ty správný? No, my máme, já teďka na úrovni vlastně jako předsedkyně správní rady s tím mým ředitelským týmem, Sentou Čermákou a Luckou Majrychovou, tak dávám dohromady ty dlouhodobý strategický. Takže mým cílem je jít ven na ten trh a přinést ty jako hlavní témata, jo. Ale vlastně ten rozpad potom má na starosti výborná naše provozní ředitelka Lucie, která dělá jako řadu různých retrospektivních a jako kreativních brainstormingových setkání s tím týmem a to je už potom jako její práce fenomenální, ale je to jakože velká konzistentní setkávání se s tím týmem a ten propis až na úrovni těch jednotlivců. No. Máte nějaký info potom zpětnou vazbu, jak ty lidi dole u vás to vnímají? Určitě, jako my jsme na začátku, my to máme teprve rok, kdy podle toho systému fungujeme a pořád jako jsme na začátku toho, jak ten nástroj používat pro řízení celé ty firmy. Jo? Jako samozřejmě z toho velkého objemu priorit, který máme, tak vydestilovat ty opravdové priority, aby ne všechno byla priorita, tak je běh na dlouhou tráť. Jo? A troufám si říct, že jsme na začátku, ale taky si potřebujeme vybrat, na kterou tu kartu jako vsadit, kde bude ten náš níž, ve které budeme úplně nejlepší jako Chiquitas a ne vybírat jenom všechny ty příležitosti, kde jako nějaký potenciál dopadový nebo biznisový je, ale opravdu jako vzít tu jednu. Takže my jsme v té transformaci jsme. Ale kdybych to ještě jako chci jenom říct, že OKR vlastně nastavení těch cílů je jedna část toho příběhu, ale ta druhá je potom dostat to flow do lidí a my jsme měli už od začátku, už 2014 jsme založili flow meetingy u nás v Chiquitas, kdy jako pravidelně na nějaké jako bázi, tak se potkává celý ten tým a smyslem toho meetingu je vlít vlastně tu energii do žil těm lidem, tím, že přineseme dovnitř do organizace ty výsledky naší činnosti, toho, co my jsme viděli, zažili, prostě tu dlouhodobou motivaci. Je to čas, kdy se bavíme o tom dopadu, o té strategii dlouhodobí. Takže jako je to o tom, že někteří lidi mají v té pracovní roli být venku a naciťovat ten trh a je potřeba vytvořit ty klíčové jako momenty a ty techniky, jak
tihle lidi přelívají to, co viděli a zažili těm lidem, kteří sedí v té učtárně nebo prostě sedí na těch jako eventech a nemají možná jako ten vhled a možnost vlastně z té první linie koukat ven. Takže ať už je to nějaký Slackový kanál, nějaká pravidelná komunikace, newsletter, ale je to vlastně komunikace výsledku té činnosti. U nás jsou to příběhy lidí, kteří díky nám vlastně změnili naši kariéru, získali novou jako úplně novou jako životní perspektivu, nebo jsou to příběhy s firem, který vlastně díky diverzitě dokázali prostě opravdu jako kultivovat svůj inovační potenciál, takže vlastně jako bavíme se o tom dopadu a ty příběhy nás živí, jako živí tu chuť do té práce a do toho dlouhodobého smyslu. Super. Různýma teda kanálama se snažíte dostat od těch lidí, kteří jsou přímo v kontaktu s těma příběhama k těm lidem, kteří třeba tolik v kontaktu s nimi nejsou. Přesně jak. Jsi mi připomněla právě Zonentor, kde jednou za rok mají čejkovický slavnosti a kde v těch stáncích prodávají potom ty dámy z výroby. Právě proto, aby přišli do kontaktu s tím konečným zákazníkem. Tak to je jako krásný příklad toho, jak ten smysl dostat k těm lidem, skrz ty příběhy, skrz ten nějaký kontakt se zákazníkem. Určitě, ať už je to nějaká forma setkávání v té naší komunitě alumni meetup jednou za rok, kdy vlastně všechny ty naše absolventky se potkají s lektorama, s partnerama, s tím interním týmem a to stačí prostě jednou za rok vidět vlastně, co moje práce prostě udělala a znovu tohle je krev dožil. No. A jenom ty flow meetingy ty máte jak často? Teďka je to jednou za 2 měsíce. Hezky, to je dobrý. To je docela, to jsem čekal, že bude tak jako jednou za rok, jednou za 2 měsíce, to je super. Já myslím, že je naprosto neúčinný, když se o vizi a strategii baví ve firmě jednou za rok. To je jako checkbox, jenom jednou odškrtnout, ale ti lidi na to zapomenou, takže je to potřeba přeživovat neustále. Jak se nám to daří, jak se vlastně jak kam jsme urazili, nebo kam jsme se dostali za ty 2 měsíce, 3, 4, jo, ale ne jednou za rok. To je hrozně málo. V dnešní době, kdy ten svět se prostě mění jako jednou, prostě fakt se hrozně rychle mění, tak je to důležitý ukazovat, jestli ten scénář dlouhodobý dává pořád smysl, jestli nepotřeba jako zatlačit někde jinde, trošku změnit ten směr, ale jako jednou za rok je hrozně málo dneska. Vracet se teda co nejčastěji k tomu, kdo vlastně jsme a o co se tady vlastně snažíme, vracet to těm lidem. Přesně tak. To je moc pěkný. Super, děkuju. A další to téma, který jsem chtěl prozkoumat, je radical accountability. Co to pro tebe znamená? Pro mě to znamená plnit, co slíbím. Vlastně, já když jsem přemýšlela na tom, jaký jsem lídr, tak já si myslím, že většina toho, co dělám, je naprosto nevědomá kompetence. Jo? Takže proto to nepředávám dál, neučím a hrozně málo o leadershipu vlastně mluvím. Jo? Ale protože mám podle mě štěstí, že dokážu vytvořit jako misi a vizi a inspirovat k tomu ostatní, aby ji následovali. Takže to je vědomé jako motivace lidí, tam mám hrozně málo. Jo? Ale v čem jako se snažím, na co se snažím jako sázet, tak je jít vlastním příkladem a v oblasti jako ty radical accountability je to o tom, je to o té manažerské praxi dodat, co prostě se slíbí, jo? Jako plnit ty cíle, plnit to očekávání, který v tom týmu jsou vyjasněný a cíle ve vlastní jako roli CEO mít nastavený, jít s tou kůží na trh, nebo ne na trh před ten tým s nějakým jako zúčtováním, takže tohle je podle mě accountabilita. Ono to možná částečně pro někoho může znít samozřejmě, ale podle mě to vůbec samozřejmé není. V době, kdy fakt jako toho máme všichni hrozně moc, v době, která je takhle rychlá a jako těžko predikovatelná, tak prostě když jako něco slíbím, tak to splním. Mi přijde jako skvělá leadershipová technika, poučka. Děkuji. Kdybychom to tady stáhli trošku do detailu, tak co ti pomáhá v tom jako plnit to, co slíbíš? Tak perfektní time management možná, to je jedna věc takže vůbec jako práce, vůbec hygiena práce s digitálníma nástrojema, že jo, to v dnešní době asi nejde úplně jinak. Měl bys nějaký tip třeba na apku, něco, co používáš, co ti pomáhá? Já používám vlastně hrozně jako standardní systém jako nástroj G Suite, vlastně Google kalendář, úkoly a poznámky a co mi teda jako dlouhodobě přijde funkční, tak je jakýmukoliv úkolu dedikovat konkrétní čas a vložit si ho do kalendáře přímo. Jo, že
to mi fakt jako funguje už pár let, že mít sice jako list, jako priorit, který tam udělám, ale jako pracovat i s tím odhadem časovým, kolik mi to zhruba zabere, ale dát si to do toho kalendáře a v rámci toho týdne vlastně to jako různě posouvat, jako barevný bloky, tak a fakt jako Google kalendář je za mě jako skvělý jako nástroj, který je jako dlouhodobě jako funkční. Jo. A samozřejmě mi pomáhá manažovat i ty ostatní oblasti, jako se koukat, jestli tam mám dostatek nejenom jako pracovní aktivit, ale těch sportovních a tak dále, abych byla zazdrojovaná pro ten dobrý leadership. Takže za mě je to. Takže jedna věc je jako dobrý time management, ale druhá je mít jako fakt realistický očekávání k času, který mi zabere k plnění určitý jako priority a nebo toho úkolu. Jo? A zlepšovat se v tom. Jo? Jako dělat si tu respektivu, jestli mi to zabralo víc nebo míň. Ale pokud mám pocit, že něco neplním a nemůžu dodat, tak mít tu hygienu toho, vrátit se k těm lidem a říct, dodám to prostě za 14 dní, jo, ale už jenom vlastně ta message i třeba odpovědi je jako na externí, třeba nějaký zakázky, maily, poptávky, tak je takový to nevrátím se k tomu mailu, jako já nevím, zítra, nebo nepřichází rovnou s tím jako řešením, ale vlastně jako manažovat to očekávání těch lidí, že se k tomu vrátím, ale v téhle době, no. To mi přijde moc pěkný. Takže se ti taky jako stane, že se ocitneš v situaci, kdy teďko už jak to fakt hodně a třeba nestíháš, ale vlastně, když se to dobře odkomunikuje a nastaví se teda to očekávání, tak vlastně je to v pohodě. No, jako odpustit si to, že těm lidem řeknu, mám čas na schůzku za měsíc a půl v pondělí od 3 do 4 a pokud se v tom nepotkáváme, tak hledám dál, jo. Ale vlastně, hlavně když jste jako člověk, který neumí moc říkat ne, jo, a všechno pro vás je prostě příležitost a máte jako chuť vlastně se potkávat s lidma a přemýšlet o spolupracích a tak je strašně důležité jako dodržet vlastně jako tu disciplínu, jako pokud to není ta priorita teďka, kterou tam mám, jako v tom kalendáři, tak tu schůzku odsunout, ale prostě manažovat to očekávání, nesnažit to tam nějak jako vtlačit na úkor právě těch dodávek, který jsem slíbil předtím, no. Ale jako většinou vlastně odpovídám na mail, který je prioritní, ale jako nestíhám dodržet čistou jako fakt jako odpověď, hele, vrátím se k tomu za pár dní, no. Ještě možná poslední věc tady k tomu, co by mě zajímala. Máš nějaký svůj rituál, kdy třeba se dostáváš k tomu kalendáři, jestli nevím, jako pondělní ráno máš na plánování, nebo jestli v průběhu týdne, jak ti to přijde, tak s tím pracuješ? Tak takovou tu jistou agilitu párkrát za den do toho člověk musí jako kouknout, když ten kalendář používáte na řešení i osobních nějakých jako priorit a úkolů, ale mám jako pravidelný plánování v neděli večer a v pondělí ráno, kde vlastně člověk se jako podívá, co ho čeká na ten týden, na měsíc. A mám jako v rámci toho dne samozřejmě vždycky každý ráno, ale pak mám jako týdenní cykly, měsíční cykly, půlroční cykly. Jo. Nějaký review vždycky za to období týdenní, měsíční, půlroční. Přesně. A když do toho plánujete právě jako hlídání dětí versus prostě jako rodinný kalendář, tak vlastně jako ten kalendář otvíráte jako velice často, jo. Ale jako mít tam mám tam fakt jako nedělní večer, pondělí ráno. Děkuju moc za sdílení, paráda. A teďko poslední téma, u kterého bych se chtěl zastavit, tak ty jsi říkala, že tvoje osobní téma je inkluzivní leadership. Co to znamená? Velký téma, inkluzivní leadership do dnešní doby a to jsou vlastně, není to o ničem jiném než o technikách řízení rozmanitých týmů. Takže je to o tom, že heterogenní týmy dlouhodobě dosahují lepších výsledků, ale jsou samozřejmě náročnější na řízení a homogenní týmy dosáhnou toho konsenzu výrazně rychlejší době. To znáte, když jste obklopení lidmi, kteří myslí stejně, mají prostě stejný nejlíp jako zálíby, koníčky, názor, tak je to vlastně, tak to funguje, jo. Ale v těch heterogenních týmech je samozřejmě konflikt a podle té Tuckmanovy teorie týmové dynamiky, tak ta fáze vlastně toho formování týmu, jako ten storming a forming, tak probíhá delší dobu a člověk se propadne i v té výkonnosti na nějakou dobu níž, ale dlouhodobě vlastně jako víme, že diverzita přináší jako lepší výsledky a lepší jako odolnost, má větší inovační potenciál a rozhodně i větší jako engagement nebo zapojení těch lidí a retenci vlastně těch třeba zaměstnanců. Takže inkluzivní leadership o technikách řízení toho týmu.
Já jsem se chtěl zastavit u toho inovačního potenciálu, protože přesně jako když má člověk homogenní tým, kde ty lidi přemýšlí stejně, tak prostě dlouhodobě nic moc nového asi nevymyslí. A jako základ nějakého inovačního nastavení je tým, kde mám třeba různé kompetence, prostě různé věci z různých parametrů. A je to prostě úplný základ a zároveň se to propisuje teda i do těch dalších věcí, které zmiňuješ. Přesně, ono je to o zkušenostech, jo? Že jako ty odlišné perspektivy a ty žitý zkušenosti znamenají odlišný náhled na řešení problému. Jo? Vy najednou dostanete větší spektrum jako řešení, ze kterého můžete vybírat. Jo? Takže reakce na nějakou krizi nebo jako problém solving, tak se to vyplácí, ale zároveň, když děláte vlastně, když v kreativním cvičení, jo, dostanete daleko větší jako škálu nápadů, ze kterého můžete vybírat a zároveň jste jako empatičtější vůči potřebám různých lidí. Jo. Takže inkluzivní leadership je nejenom důležitý pro naše zaměstnance z hlediska nějaké sociální odpovědnosti, ale samozřejmě možnosti vybírat z většího spektrum talentů, jo, který jako dneska na tom trhu ještě v České republice při nulové nezaměstnanosti je potřeba prostě jako opravdu rozšířit ten záběr, tak hlavně jako se to ukazuje, že to je jako benefit pro zákaznickou bázi, rozšíření jako na zákazníky, když chceme dodávat nebo produkovat služby a produkty pro lidi na celém světě, tak je potřeba jako vzít v potaz, že lidi jsou různorodí. A tam se ukazuje, že pro tu tvorbu nebo pro to zohlednění těch potřeb je potřeba mít prostě různorodý tým. No. Myslíš, že to je téma pro všechny firmy, pro firmy všech velikostí, nebo jak se na to koukáš? Je to téma, který, jak říkám na začátku, když chcete jít rychle, urazit vlastně nějaký fakt jako cestu rychle, tak potřebujete lidi, kteří jsou stejní a vlastně dokážou takhle fungovat, aniž byste si to museli říct. Jo? Takže úplně chápu, že když je nová firma, startup, jo, tak jako do toho dáte svoji přátelé, jo? Lidi, se kterýma to prostě funguje, ale vlastně jako dlouhodobě, pokud chcete uspět, tak je potřeba tu diverzitu tam propsat. Jo? A je to hrozně důležitý hlavně jako v tom kontextu dnešního jako světa, kdy i ta sociální odpovědnost vlastně má svůj cenovku, jo? Kdy vlastně nákupní rozhodnutí už ovlivňují, nebo nákupní rozhodnutí jsou daný tím, jestli ta firma je sociálně odpovědná, jestli vlastně ta firma nějakým způsobem se hlásí k diverzitě, jo? A nebo když vlastně to vstupuje do rozhodování o potenciální zaměstnavateli, jo? Že vlastně co ta firma jako pro tu inkluzi a diverzitu jako dělá, jak se tam budou cítit. No. A inkluzivní leadership vlastně ale není jako nic jiného, než o tom, jakým způsobem vlastně pracovat s konfliktama, vůbec jako schopnost práce s konfliktama v tom různorodém prostředí, konfrontace, nediskriminujícího chování, schopnost naslouchat, dávat zpětnou vazbu. Tak to je vlastně jako ta škatulka toho inkluzivního leadershipu. No. Moc díky. Zase pomalu už budeme uzavírat. Tak probrali jsme vlastně důležité věci, co se leadershipu týká pro tebe, ať už je to nějaká jako zodpovědnost, radical accountability, ať už je to vize a práce s nějakým smyslem, nebo to empatické naslouchání. Takže přijde mi, že jako hodně věcí, ze kterých si takhle člověk může vybírat, tak kdybys na závěr měla vypíchnout jednu a dát třeba tu jednu radu člověku, který chce být lepší lídr, ať už je to člověk, který je třeba poprvé na té pozici, nebo člověk, který už je lídr nějakou dobu, ale chce se v tom zlepšovat, tak co by byla ta jedna věc, co bys poradila takovému člověku? Naslouchat. Já si myslím, že je to vlastně odpověď na všechno. Když jste lídr poprvé nebo na začátku té cesty, tak se učit od ostatních, pochopovat se lidma, kteří jsou lepší než vy, naslouchat jim, nedělat ty chyby dvakrát, jako poučit se z toho, co už někdo vymyslel, nikdy nevymýšlíte znovu kolo a pro ty vlastní lidi tam jako bejt vlastně taková ta absolutní přítomnost, věnovat jim opravdu tu pozornost, když se s nima bavíte. Jo? A na to jsou techniky naslouchání, tak je vlastně skoro to jediné, co musíte dělat na těch one-on-one rozhovorech,
rozhovorech. Jo. A zase pro ten seniorní leadership to naslouchání i ty mladší generaci možná toho, co se děje na trhu, tak je extrémně přínosný pro budování jako úspěšných dlouhodobých strategií. Takže naslouchat, ale ve chvíli, kdy je to potřeba, tak si ze všech těch vstupů vybrat a jít si za tou svojí vizí a hlavně ji umět zjednodušit a dobře komunikovat pro ten tým a rozepsat až na úroveň těch jednotlivých zodpovědností třeba v rámci OKR. Krásně si to shrnul. Moc děkuju, že jsi přišla a díky, měj se krásně. Já moc děkuju za pozvání.